My tady máme třetí část Bonfire Prague, takzvaný Chill Chat. A mým hostem bude člověk, kterého asi nejspíš znáte už jenom podle toho, jak charakteristický vous má, samozřejmě i charakteristický hlas. A pak taky má asi v tenhle moment nejlepší práci v České republice, protože jak už mi... Protože může sedět tady. Zmišeno. Ano, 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 může sedět tady, to je jedna věc. Ale má na starost vlastně PR-ko, nejočekávanější české hry tohoto roku a možná i dalších let, kdo ví, jo, třeba to někdo trumfne. Kdyby se to nedali, říkáš, jo? No tak samozřejmě, odklady, o tom už něco víte, že jo? Ale vlastně dělá odklady. Měsíc sem, měsíc tam. Jeden rok, dva, tři, no, nevadí. Každopádně, kdo neznáte, tak já bych používal nejradši ten tvůj twitterový nickname, protože Sir Toby zní strašně jednoduše, ale já se hrozně obávám toho tvýho jména, protože vůbec nevím, jestli ho dokážu jako vyslovit. To je tak jako složitý jazykolam, že to zkusím, jo. Ale hostem je PR manažer Tobias Stoz Zwilling. Děkuju, to jsem já. Krása, dobrý. Tak, to bychom měli oficiality, ale mě vlastně bude zajímat strašně to by tvůj příběh, protože samozřejmě nějakou dobu už se na té herní scéně potkáváme v posledních týdnech, měsících trošku intenzivněji, ale vlastně nikdy, kromě pracovních věcí, jsem se tě neptal na takový ty osobní. Já jsem si našel, že tvoje maminka je Němka. Naopak. Ne, naopak, pardon. Otec je Němec, maminka je Češka. Ale kde ty ses vzal v České republice, teda krom toho, že jsi vyšel ze své maminky? Takže, byl studený večer v roce 88. Renata Darisova si řekla, hele, ten pan Gottfried Schlotzelig, to je ale šteramák. Pak se začali muchlat. Devět měsíců později. Tak takhle jsem nečekal, že to vezmeš až takhle. 9 měsíců později byl červen, 6. červen 89 a já jsem se narodil v Německu. Ne, ve skutečnosti, jak jsi říkal správně, já mám mamku z Ostravy, tátu ze tehdy západního Německa, potkali se v Ostravě, odvezl si ji do Německa. To mohl, to normálně šlo. To, říkáš rok 88? Bylo no, asi dřív, ještě 87 nebo tak nějak, ale to byla doba, kde už všechno mířilo do kopru, takže už to vlastně nikdo tak jo, nějak... Takže když někdo západní Němec unese někoho z Československa, jak je to v pohodě? Já vůbec ani nevím, jak je vůbec možné, že západoněmecká firma byla schopna v Ostravě postavit chemičku. Ale to asi není otázka na mě. Nicméně já jsem teda žil celý život v Německu, studoval jsem novinářinu a vlastně jsem vždycky chtěl být novinářem. Ale nevím, jak je to tady, asi určitě podobně, ale těch novinářských míst je strašně málo, těch studentů strašně moc a drtivá většina musí jít být novinářem na volné noze. Tak jsem si řekl, hele, já budu strašně chytrý, já si udělám vlastně magisterské studium v cizině. A protože jsem takový strašně chytrý a vždycky jsem mluvil česky a máma měla tady byt prostě v Praze, tak jsem říkal, ty bogo, cizinecké studium v Praze, jako mladý Němec se tady nastěhuju a bude to strašně boží. A plán byl, že tady přijdu, magisterské studium a zase co nejdřív odjedu, no jenže tady jsem pak bydlel, to bylo 2012 asi, a moje čeština byla taková, že respektive máma se mě ptala každý den, jak bylo ve škole a co jsi měl na oběd, takže takhle asi byla moje čeština, na hovno a nic moc. To zjistí. Vlastně jak jsem přišel tady a byla jako dost lámána ta moje čeština a ještě k tomu byla to spíš jako ta ostravština. Takže všechno dobré právě, já jsem tady přišel a hlásil jsem se tady na nějaké pražské sporty, nějaké, co jsem tady dělal a tak byly ty kolečka, kde se ty lidi představovali, tak jsem říkal, guten Tag, já jsem Tobias Stolzwilling z Německa a řekl jsem to vlastně takým deep ostravským přízvukem, ale takový jako pololámaným, že všechny na mě čumí a říkají, co to kurník je za monstrum. Nebojte, dneska už je to tak, že v Ostravě se zase smějou, že mluvím jako Pražák a v Praze se smějou, že mluvím jako Brňák. A v Brně mi asi rozumějí jako Němcovi, nevím, nějak tak. A já bych si z toho nic nedělal, je to v pohodě, je to dobrý. Ujde. A je perfektní. Dík. Pak jsem se právě tady stěhoval, udělal jsem to magisterské studium, ale prostě 2012, to mi bylo kolik, 23, tady jsem poprvé bydlel sám, české
pivo, české holky, já samozřejmě jsem se nikdy už nevrátil do Německa, takže už 12 let tady trčím, ale já jsem vlastně po tom studium, já jsem chvilku pracoval pro Český rozhlas, pro Radio Impuls a tak dál. Ty, co mě znají, nebo... Počkej, jak jsi mohl dělat pro rádio no, s tím, že jsi měl takový přízvuk? Přesně, a to ještě horší, protože ty, kteří se mnou už si někdy psali e-maily, nebo zprávy, nebo WhatsAppy, nebo cokoliv, tak vědí moc dobře, že já píšu přesně tak, jak ty věci slyším a málem vždycky slyším špatně, takže píšu úplně katastrofálně a každý se mi strašně směje, že píšu jako pětiletej prostě tady. To prostě česky psát jsem se nikdy nenaučil, takže nějaké E s háčkem a je vůbec nevím, tvrdé I, měkké I vůbec nevím, já vždycky hádám, hele, to Y se mi líbí z té angličtině, tak to tam vždycky dávám na ten konec. A jako máš úspěšnost, že se trefíš? 0%. No, šance není nikdy nula, takže 0,1 třeba, jo, ale je to spíš funny, což je extra funny, když ti lidi pak zjištějí, že jsem tiskový mluvčí ve firmě v Česku a pak vůbec nechápu, jak to teda dělám, když říkám, nebo já to udělám v angličtině, v němčině, ale z gute, pak to asi berou, je to v pohodě. No nicméně, já jsem pracoval právě pro Impuls a Český rozhlas a tam jsem přesně narazil, já jsem vždycky uměl prodávat, takže jsem hlavně prodával sám sebe a oni pak zjistili, že vlastně neumím vůbec psát, respektive, že já umím psát, ale neumím to napsat, takže já jsem vždycky ty věci napsal a pak na to koukali a říkali, že si děláš kozina, já jsem říkal, no, guten Tag. A pak to po mě musel někdo přepsat, oni řekli, hele, ty témata jsou fajn, ale my platíme tebe a ještě pak někoho, aby to po tobě upravil. Já jsem říkal, ale vyšlo to relativně dlouho, než to zjistili a tak to možná něco řekne o českých médiích, já nevím, I don't know. Nicméně, no offense. Nebuď zlej. Všechno cool, po primu jsem nedělal, tam bych nemusel ani umět psát, že jo. No nicméně, tam hlavně mluvit, ne? A populisty. No nicméně, pak tady, už mi berou mikrofon. Tohle vystříhneme, to neposlouchejte vůbec. Takže měl jsem tady, jak je Praha hlavní město, což je samozřejmě strašně dobré, protože pak jsou ty i cizinecké média tady taky, takže třeba německé veřejnoprávní rozhlas. Po toho jsem tady pak mohl pracovat, to bylo strašně super, to byla nejlepší brigáda mého života, bo tady měli nějakého korespondenta, to je ten člověk, vždycky řekne, jo, vypuchla tady bomba v Belgii, nebo já nevím kde, a já za rok se musím prostě ozvat, takže po toho člověka jsem pracoval a on přes den makal a já jsem měl mít jako noční šichty a protože se v Praze nic neděje, tak jsem měl prostě jenom to, že jsem měl vedle sebe mobil, jak jsem spal a dostal jsem na to placeno, to byl výborný job. No ale pak prostě všechno tak nějak prostě docházeli mi ve skutečnosti prachy, oni mě tak nemohli... Tak dobře neplatili. No platili, ale tam byl problém, ten novinář na té volné noze, protože oni ti dají samozřejmě jenom tu práci, když jim odevzdáš nějaký článek na nějaké něco, já jsem chtěl strašně ten pevný job, abych právě mohl ležet s tím mobilem vedle sebe a nemusel nic řešit, to mi nechtěli dát, tak mi docházely prachy a už jsem byl fakt hodně blízko na tom, že řeknu, hele, tak výlet v Praze fajn, tak zase jedu po těch, já nevím co, 5 letech nebo tak nějak domů a já jsem, nebo ten byt, kde maminka, který vlastnila maminka tehda, tak ten byl na Malostranském náměstí a nebo je ještě furt na Malostranském náměstí a jednoho krásného dne jsem přišel od někud a nastoupím do výtahu v tom baráku, jak jsem bydlel a přiběhl taky jako spocený, tlustý, fousatý člověk a držel ty dveře a vlezl mi do toho výtahu a on to byl výtah po jednoho člověka, tak jsme stáli takhle jako u sebe. A on říkal, no čo, bydlíš tady? Já jsem říkal, jo, já bydlím nahoře. Já jsem Daniel Vávra. Já jsem říkal, ok, dík. Tak jsem šel nahoru a jsem říkal, kurat, to jméno jsem někde slyšel, ty bogo, ale nevím, kde je, ty bogo. A já jsem, videohry mě vždycky strašně bavil, vždycky furt jsem, vlastně jsem hrál mnohem víc, než jsem pracoval v tom průmyslu. Jak jsem se tam dostal, už jsem na to radši nešach. Ale tak jsem si ho vygooglil a tam bylo vlastně, že týden předtím, než jsem ho teda potkal, tak jsem viděl v německých médiích nějakým herním pořadu, že velká nová Kingdom Come a tady tenhle ten pán s Pitbullem je Daniel Vávra a prostě Kickstarter, jak jsem řekl, čumbogo. A vlastně, že to otec Mafii jedničky a dvojky a trošku možná trojky a tak dále. A
Takže jsem řekl, kurva, super, tak jak se do toho dostat? Protože hele, když už stejně jsem chtěl jít domů a stejně už mi to nějak nevyšlo v té Praze, tak jsem říkal, hele, tak jako, co kdyby? Tak jsem šel na ty homepage toho Warhorse a tam hledali prostě programátory a já nevím co, prostě všechny ty technické věci. A já neumím vůbec nic počítat, já jsem úplně marný na jakékoliv technické, matematické věci. Já pokaždé, když musím odevzdat cesták u nás v práci, tak já se sám sebe ošidím. Ještě, že máme tak dobré hodné dámy v tom salesu, které mi řekne, hele Tobi, ty seš tohle prostě zapomněl si nulu. A tak říkám, díky. Ještě, že jste korporátem, se dostatí, co? No, to ještě bylo předtím korporátem, teď si musím více dávat pozor. Jednou to tam je, už nikdy to nedostaneš ven. A takže se vůbec nic neumím, tyhle ty věci, tak jsem říkám, tak nic, no. O týden později zhruba jsem zase na to koukal a oni hledali tehdy komunitiák a tam bylo napsal, hele, community management, a pokud možno novinářský nějaký background a tak dále, tak dále, tak dále. A bylo nějak čtvrtek večer, 10 hodin, nebo něco takového. Jsem říkal, super, tyva, that's my moment, tyva, to je můj čas. Tak jsem se rychle oblek, vytisnul jsem si CVčko, prostě samozřejmě v němčině, v angličtině, první CVčko, a jsem nevěděl, jak jim dám oboje. A šel jsem ze schodu, Dan bydlel pode mnou, přímo apartman pode mnou, tak jsem mu klepal na dveře. Zazvonil první teda, pak klepal, protože nikdo neotevřel. A přišla jeho paní a řekl, dobrý den, sedí, je Dan doma? A řekl, jo, tak zase šla zpátky, to je taky to, když volala říkáš, Dana. Jako dítě ne to, na sousedy, že jo, na mámu někoho. No. Dobrý den, je Pepíček doma? Jo, může si jít ven hrát. Je Danďa doma, může si jít se mnou hrát. Danďa byl doma a Danďa vylez ve slipech, což bylo moc pěkné. Takže přišel v těch slipech a v tom tričku řekl, čau. Jsem říkal, čau, já vím přesně, kdo jsi a vím, co děláš, tady máš moje CVčko. Tak na mě koukal, říkal, viděl to komunitě, říkal, to je ale na hovnu placené. Tak jsem říkal, já vím, hele, já jsem novinář, já jsem zvyklý. Takže se smál a vzal to, pak se mi dva měsíce nikdo neozval. Protože tak jsi šel klepat znova. Tak jsem tam napsal znova, Martin Klíma řekl, Takže Martin Klíma mi najednou odpověděl, pak jsem přišel na ten pohovor, co bylo moc hezký, protože já nevím proč, ale nějak mi nechtěli věřit, že jsem Němec, nebo já vůbec nevím, i s tím jménem, tak Martin Klíma mě zkoušel v němčině, což bylo velice super, že se, to byla místnost, to bylo ještě úplně ty první kanceláře, tam bylo jako místo pro 20 lidí a seděli tam, já nevím, 40, takže prostě Dan, Viktor Bocan, Martin Klíma, a JR možná, ten už tam nedělal, tak seděli všechny čtyři v jedné místnosti, co bylo asi tak jak to pódium tady, takže vlastně seděli nad sebou spíš. A měl jsem ten pohovor s tím JRem první a pak s tím Martinem Klimou a ten mě zkoušel v té angličtině a pak i v té němčině, což bylo velice vtipné. No a to bylo maj 14 a 1. červen 14 jsem teda začal ve Warhorse jako community manager. Už kecám dlouho, já jsem ti říkal, že mě se nic neptej, já budu kecat, co to jde. To dobře, to hlavně, aby ses nedostal na release datum a tyhle věci. Aha, budu víc, co tam přijde za další otázku. No. Ne, já jsem koukal na hodinky, ne na to, jak dlouho povídáš, ale jaký je datum. Ty jsi vlastně oslavil nedávno velký výročí. 10 let už jsem vyborhoz, no, teď v červnu. No, tak co ti dali? Ještě vůbec nic, oni dokonce málem na to zapomněli. Poděkovali mi, řekli, hele, dalších 10, tak jsem říkal, tak jo. No ale počkej, ještě ten Dan, jo, když jsi mu teda přišel před vlastně dveře do bytu, on tam byl ve slipech, ty jsi mu dával ty svý tři CVčka a potom si přišel na ten pohovor, pamatoval jsi na to? A měl ještě slipy na sobě? Slipy už neměl, nebo možná je měl, ale měl na nich ještě gatě, ale samozřejmě, že si pamatoval, tak já, ale v té době jsem neměl fous, takže Bůh ví, možná byl jsem jenom random dojčák nějaký, kdo mi přišel, Bůh ví. Nicméně, já jsem tam teda začal jako komuniťák a to jsem dělal asi týden, protože ten JR kolega tehdy, ten měl na té vizice měl napsané marketing a PR, jenže on ten člověk je strašně šikovný, možná ten nejvíc šikovný člověk na marketing, co jsem ever viděl v herním průmyslu, akorát ten PR byl úplně katastrofa, protože on je taky ten typ člověka, který, on je strašně vtipný, jo, ale on je až vtipný, když už ho znáš 5 let, když ho neznáš těch 5 let, tak si myslíš, že ti strašně uráží a vůbec nevíš, kera bije. Takže jsem se ptal, hele, myslíš si, že já bych mohl mluvit s těma lidma a ty budeš vymýšlet, jak to budeme dělat? No a vlastně takže po tom týdnu jsem začal dělat to PR-ko a po roce jsem pak oficiálně byl PR manažer a to dělám teda už teď 10 let. Já teď přemýšlím, co se zvodně naučil.
jestli to taky neděláš podobně. Myslíš? Že dokážeš urážet lidi a oni si myslí, že to jako je vtip. Ne, já si myslím, když je jedna věc, co se fakt snažím za těch 10 let, je, abych hlavně nikoho nenasral, aby mě všetci měli rádi a abych... My máme někoho úplně jiného ve firmě, kdo dělá furt pusery, já budu ten, co ty pusery pak vyřeší. Hasí. Jo, hasí a tak, takže stačí nám jeden pruseráč. Dobře. Nebudem říkat jména, ale dobře, všichni tuší, viď? Je to Viktor Vocan. No, přesně. Každopádně už 10 let jsi ve Warhorse a ty jsi tam vlastně začínal, když to bylo minule, když jsem se o tom bavil s Martinem Frývalckým, tak on mi tvrdil, že jste byli jako něco jako indie firma, nebo teda takhle indie studio, že to bylo punkový a teď už to tak jako není, že teď jste sice korporát, je to u vás prostý slovo, ale furt to je ještě punk. Tak jak to po 10 letech se proměnilo v tvých očích a jak to hodnotíš vůbec vlastně, jestli to, co on říkal, když jsme tam u toho byli oba vlastně, protože myslím, že jsi tam u toho rozhovoru byl taky, je tam furt ta punková atmosféra u vás ve studiu, furt se to dělá punkově. Jsme byli indie firma s Uhlobaronem a... To je pravda, ale ten to přišel vlastně až potom, ne? Protože vy jste měli, že jo, jako crowdfunding. Je to fakt jako těžko říct, jo. Warhorse existuje z roku 2011 a to bylo ve skutečnosti fakt Dan Vávra a Martin Klíma, kteří se v životě předtím neviděli. Dan je, jako je, jaký je prostě, a Martin je úplně ten opak, kdo ho znáte, on je snad jeden z těch nejchytřejších člověků, co jsem kdy potkal, ale zároveň taky je takový, že prostě social skills takový jako střední jenom. Jako neleveloval spíš vůbec, spíš všechno do intelektu. A Dan prostě všechno do strength, že jo, takže a nic do intelektu. A wisdom. Ale punk. Punk. Já jsem zvědavý. Víš o tom, že se to nahrává tohle? Řekni to někdo. Co budeš dělat, až se to dostane? No právě proto... Přijdeš do práce. Zdravím všechny lidi na domácích přijímačech. Přijímacích. No víš, co myslím. Rádiech. Přijímačích. Přesně tak, to jsem chtěl říct. A jako je dost možné, že Dan Vávra na to kouká, je dost možné, že na to nekouká. Takže whatever. Takže další 10 let, chápu. Ale já bych měl otázku zpátky, nebo obecně, jako ten indie. Indie, co je indie? My jako indie je, to je strašně filozofická otázka. Jak dlouho je firma indie, nebo co znamená indie? Je to independent, že jo? Independent z čeho? Independent jako, že nepotřebuje žádné peníze od někoho, nebo že nemá žádného publishera, nebo může být indie studio pod nějakým publisherem a oni ti ale nedají peníze, ale budou tě pomáhat někde. To je prostě strašně, indie není podle mě nějak definované, nebo jestli je definované, tak nevím jak teda. Takže je to fakt, jo, někdo nadával na Warhorse i na tom začátku, že my vlastně nejsme indie, protože máme nějakého vydavatele, nebo máme nějakého Uhlobarona, nebo cokoliv, jo. Ale abych teda konečně už odpověděl na tu otázku, ano, bylo to punkové hodně. Si pamatuju první akci ever, na kterou jsem byl, kde jsme promovali KCDčko, to bylo v Karlových Varech a někdo na to přišel, že tam je prostě Fujitsu a bude ukázat nové kompy a Fujitsu řekl, hele, vy děláte videohry, my děláme kompy, co kdyby, tak jsem řekl, hele, ty vogo, není to špatný nápad. Tak jsme tam jeli, jenže nikoho nenapadlo, protože první event, nikoho nenapadlo, že tam budeme muset i někde spát. Takže my jsme tam přijeli, byli jsme na místě, viděli jsme ty hezké kompy, s nějakou úplně prahistorickou alfou, která prostě, když si ten komp zapnul, tak sotva nehořel ten komp. Takže tam museli být hasiči přistoje a všechno. World of Warships tehdy začalo, myslím, takže jsme měli letadla a KCčko alfu, ani ne. No nicméně, pak byl večer a museli jsme zjistit, jak budeme teda spát. Pak jsme zjistili, že nemáme kde spát. Takže jsme řekli, no paní, pánové z Fujitsu, máte i nějaké jako extra kompy, respektive extra spaní? Někdo řekl, ne, máme jenom jeden pokoj. Takže JR a já jsme spali u nějakého pana Fujitsu na zemi, v tom samém pokoji, takže tam byli jsme 4, JR a já. Já si pamatuju, že nade mnou byl ten aliator a já jsem se zbudil, strašně jsem se bouhl do čela. A bylo to moc pěkné. A to je takový ten punk? Nebo myslíš ten punk, že jsme neměli peníze na vůbec nic a museli jsme strašně improvizovat? Takže náš marketing bylo to, že já jsem měl strašně často batoh na zádech s kompem a vlastně fakt jsme jeli na ty eventy, které byly, tak nějak dávaly smysl, což v té době ještě, jak nebyl produkt na prodávání, tak byl velký smysl
targetovat ty eventy, kde jsou nějaké lidi, hráči nebo nějaký taci lidi, kteří by to mohli vzít, ten produkt, a nějak buď o tom hezky mluvit, nebo si to někde zapsat, a nebo pokud možno nějak streamovat. Takže, nebo nějak streamovat v té době, ještě nebylo in, YouTubeovat, nebo dělat content na YouTube. Takže náš marketing byl z velké části to, že jsem jako, jak ten prodávač těch vysávačů mě vždycky klepal na ty dveře a dal tam tu nohu a řekl, hele, a co kdyby si to zahrál? Takže jo, bylo to takové všelijaké. A teď, po těch letech, teď už asi teda určitě indie nejsme, jestli to je jedna z těch definicí, protože nás koupil velký korporát, takže jsme část teď Embraceu, respektive naše materní společnost je Playon a ta patří do Embraceu, takže je to jako gigafirma z gigapusery. A my ale ne, to je dobré zatím. Ale my si strašně snažíme, a to byl part of the deal, snažíme se udržet si tu naší jeho svobodu, nějak bych řekl. Oni třeba nemají vůbec žádný vliv na kontenty hry, ale vůbec žádný. Takže všechno, co v té hře je, nebo není, nebo bude, nebo nebude, nebo tak dál, tak to je na 110% to, co, za čím my ve Warhol stojíme. Někdo za tom stojí víc, někdo za tom stojí méně, ale to je jedno. V průměru se nám ta hra líbí a Playon nám do toho vůbec nezasahuje. Jedině, co oni dělají, oni se snaží tomu dát nějaký oni tomu říkají AAA marketing, což by byla zase ta další otázka, co to znamená AAA marketing. Já si myslím, že to neznamená něco jiného, než co oni si myslejí, ale to už je asi... A co oni si myslejí? No, stačí mít 4 trailery, hlavně Summer Game Fest a takové věci, a komunita to ta jenom otravuje. A to si myslím, že v našem případě absolutně neexistuje, že bychom ever udělali něco tak, aby jsme prostě nevzali tu komunitu a nějaký taky oslovili, což je samozřejmě strašně náročná záležitost. Za prvé, aby zrostla nějak, aby jako se zvětšila, aby tam bylo čím dál tím víc lidí, ale zároveň, aby tam zůstala, aby měla nějakou zábavu a nešla někam jinam. Jo. A v tom nejlepším případě je ji tak edukovat, aby věděla o té hře všechno, že kdyby náhodou došlo k nějakému vůseru nebo cokoliv, tak aby oni za tebe to buď vysvětlovali, nebo pomáhali něco vysvětlovat, nebo naopak, až ta hra vyjde, nebo tak, aby oni, když jsou nějaké otázky, nebo něco, aby ti lidi si mezi sebou pomáhali. To je vlastně ten úplně největší cíl, co každé studio by chtělo, že má pak nějakou skupinu lidí, kteří si navzájem pomáhají, odpovídají na otázky a tak, a společně prostě celebrují tu hru. My jsme tady v té předchozí přednášce už měli pár věcí na PR-ko a na to, jak vlastně nějakým způsobem komunikovat nebo vlastně dávat vědět světu o té svojí hře, tak mě vlastně napadá i tady, že budeme mít třeba spoustu lidí, který by zajímalo, jakým způsobem zpropagovat tu svoji hru, poslat do světa, protože jasně, ty teďko můžeš říct, že je to o dost jednodušší, máte druhý díl, lidi už vědí, co od toho očekávat, že jo, ale na začátku nikdo prostě jako netušil, co je Kingdom Come Deliverance, to je prostě banda nějakých týpků tady z Česka, který chtějí dělat nějakou středověkou řežbu, proč by nás to mělo jako zajímat. Přesně tak. Tak to je dost podobný přístup, který můžou řešit jiní vývojáři, kteří jsou poměrně neznámí, nemají se o co opřít, ale chtěli by tu hru prostě poslat do světa, tak máš nějaké doporučení, rady, co vlastně by jim mohlo v tom začátku pomoct, nebo čeho by se mohli držet, na co vsadit? Určitě. My jsme měli přesně ten problém, co popisuješ. Jo? My jsme v průběhu té kampaně pro KCDčko jsme změnili tu komunikaci vícekrát, ale to plánovaně. A plánovaně tak, že jako samozřejmě každé studio a každý tým má jiné předpoklady, to znamená, že jiné resource, s kterým může pracovat, a to nemyslím jenom lidské zdroje, ale taky nějakou historii nebo nějaké něco, co můžou promovat. V našem případě to bylo tak, že jsme na začátku, úplně na začátek Kickstarter Times, jsme postavili veškerou komunikaci na, dejme tomu, hrdiny. Jo? My jsme strašně tlačili Dana Vávru v té době. A proč? Simply protože je trustworthy. Trustworthy ve smyslu, to je ten člověk, co tehdy udělal tuhle tu hru, Mafia 1, Mafia 2, to přece všechno znáte, to se vám líbilo, takže on ten člověk už dokázal, že nějaké hry dělá a teď je to jeho nový projekt. To byla jedna ta komunikační linie, jo? Postavit to na nějakých jako velkých lidech. Klíma, Martin Klíma funguje ve skutečnosti hlavně v Česku, samozřejmě, ten v cizině nefungoval, tam jsme hlavně používali toho Dana. Další linie byla, a to je něco, co se může dělat, nemusí dělat, my jsme to postavili jako
trošku i na konflikt. Konflikt ve smyslu, my jsme ty chudáci, vorhrzáci prostě, a ty publishery nás nechtěli, ale my jim dokážeme, že my prostě ta hra je super a pojďme společně fightit proti establishmentu a punk rock. A to taky fungovalo, jo? Takže najít si nějakou tu strukturu, nějakou tu historku, nějaký ten příběh, který jako fakt je postavený často na citech, co ty lidi jako řeknou, ano, těm věřím, to jsou ti dobří, to chceme udělat. Pak se to trošku změnilo samozřejmě, jak vlastně už byli, jak už se to začala tvořit, ta komunita, pak se muselo přejít na to, že vlastně je to nějaká hra samozřejmě. Jako my nepodáváme Dana ani jeho myšlenky, nebo trošku jeho myšlenky, ale hlavně chceme podat hru, takže se to pak muselo měnit na to, že to je vlastně to KCDčko. Je to realistické, je to historické, středověk a tak dále. By the way, středověk. Kam strašně záleží, na koho mluvíte, a pak musíte strašně přizpůsobit, jak na něho mluvíte. Například, my jsme se snažili 2015 nebo 16 na E3 v Los Angeles, tak si pamatuju, zaprvé si pamatuju, že Dan ještě prezentoval, já jsem jenom hrál, a Dan každému novinářovi vyprávěl úplně něco jiného. Ale úplně. A některému ani nic nevyprávěl o hrách. Tady vyprávěl, jak prostě, tady jsem si zkusil zboj a bylo to na hovno, haha. A druhému vyprávěl, jak je tam šermičkej kontest v tom, takže to zkuste to jednotit. Ale co chci říct je, že na ty Američany třeba vůbec nefungovala nějaká historičnost Bohemii a České krále, vůbec neviděla Kerabie, jo. Takže vlastně vůbec tam nedávalo vůbec smysl do toho jako tlačit a do toho jít. Takže tam se to muselo přizpůsobit, hele, je to RPGčko ve středověkém světě a jsou tam krále a jsou tam boje a ten boj je realistický a tam můžete šermovat a tam jsou turnaje, bub. Ale v Německu. Víš, co tam není? Co tam není? Draci. To je pravda. Dungeons and No Dragons. Dobrou tagline si vymyslete, taky hodně je důležité. Tu tagline jsme pak radši zahodili, protože jsme nevěděli, jestli na to máme práva nebo ne. Takže dokud jsme byli tak trošku pod radarem, tak to bylo Dungeons and No Dragons. Ale v Německu, v tom samém měsíci, co jsme to ukázali v Německu, tam jsme třeba zase nemluvili zase tak moc o tom kombatu, ale točili jsme to víc na ty reálie, jsou tam ty hrady a my jsme to všechno postavili znovu a je to všechno historické. A je tam nějaká německá menšina a tak dále a tak dále, že jako je potřeba si fakt strašně uvědomit, na koho mluvíte a je potřeba často to podle toho nějak jako přizpůsobit. Takže nejde si vymyslet jeden způsob a pak takhle a věřit, že to bude fungovat na všechny, jo? A pak je to strašně náročné prostě fyzicky udělat. Myslím si, že je fakt že strašně často se podceňuje důležitost a náročnost marketingu, PR-u, komunity a tak dál. Já vím, že když je někdo indie developer, má tam 1, 2, 3, 4 lidi nebo něco takového a nejsou peníze, tak já to všechno chápu, to je jasné, ale community práce a takhle to jako to komunikační práce a mít někoho, nějakého člověka, který je schopný mluvit, což to nemyslím jako negativně, ale někdo, kdo je schopný mluvit do kamery, kdo umí trošilinku zábavit, dělat trošku zábavu, aby trošku jako tak, protože já vždycky říkám, nebo to je také to moje osobní motto, že fakt nezáleží na tom, jak dobrý je ten nápad toho člověka, záleží jenom na tom, jak dobře jsi schopný ho prodat. Takže ty musíš být schopný vzít ten produkt a promovat ho o 106. A jednu věc, která se nám strašně vyplatila tehdy, a to je ale jenom za předpoklad, že máte nějaké demo, že jo? Nebo máte něco, co můžete ukázat těm lidem. My jsme, první alfa byla, já nevím, kdy, 2015 tuším, nebo tak nějak, byla nějaká první alfa verze naše. A my jsme, já jsem tehdy prošel YouTube a asi jsem, fakt jsem se snažil najít lidi, co hráli, tuším, že to byl Skyrim, tuším, že to byl Gothic, už si nepamatuju, co to byly, nějaké takové hry, které se aspoň trošku podobají Kingdom Come nebo prostě nějakého středověku, RPGčka, tyhle ty věci. A my jsme si, já jsem si udělal obrovatanský megalist, nějakých fakt jako možná 300 lidí. Vím, že to práce na 3 měsíce, ale nakonec se to vyplatilo. A tyhle 300 lidí jsme hledali youtuberi od klidně od 1000 nebo 500 followerů, fakt jako maličkaté, až po, já mám pocit, že jsme si říkali 300 tisíc nebo tak dál, protože my jsme hledali ten sweet spot, kde ty lidi už začínají být
fakt jako influential, že ty lidi je fakt jako, že mají nějaký vliv a nějak se to šíří, ale furt to jsou normální lidi a jsou schopni s váma se bavit a nepošlou nějakého agenta. V tom moment, jak tam byl zapojen nějaký agent, tak to nedává vůbec smysl, protože pak už je to čistě biznis a ty lidi typu zadarmo nikdy nic neudělají. No nicméně já jsem těch 300 lidí každého zvlášť e-mailem obepsal, řekl, dobrý den, pane Omáčko, vlastně tady jsme ty chudáci z Warhorse, no tak jsem to nepsal, ale prostě sebevědomí, jsme ty Warhorzáci, prostě tady je ta naše hra, nechceš si k tomu dát, nechceš se na to kouknout, tady prostě nějaký trailer, nebo něco, máme alfa verzi. A drtivá většina psala, jasně pošli, jenže jasně pošli, nikdy nesmíte poslat. Nikdy. Protože buď ty lidi to neotevřou, nebo k tomu nemají žádný vztah, nebo to dostanou, zbystavujou se na to a tak dále. A já jsem jim řekl, hele super, já ti to pošlu, pojď si dát se Skype byl tehdy ještě, já si myslím už starý, ale Skype byla ještě věc tehdy. Tak jsem řekl, dej si jenom 30 minut svého času a pojď se mnou na Skype call. Nic víc, 30 minut, já ti jenom něco vysvětlím. A řekl, cože? No, jenom Skype, prostě rychle. Za prvé ty lidi byli překvapení, že vůbec s nima někdo chce mluvit, nějaký developer vůbec, jako co to kurník je. Říkala, oni nevěděli, že neumíš programovat. No. Že neumíš ani ty nuly v tom Excelu. A víš, že ten play on food mě chce přesvědčit o tom, že nikdo se mnou nechce mluvit, protože nejsem developer, což je další, že další jako filozofická otázka, co to je developer. Jsem já developer, jako já nic nepřidávám do té hry fakticky, jako že bych tam něco dělal, ale myslím si, že přece jen něco přidávám do toho. No to je jedno. No, nicméně, když jsi se s nima spojil, no. Oni se připojili na ten Skype, no. Když si myslím, že Skype funguje teda ještě furt do dneška. Jo. Myslíš? Jo, vím, včera jsem měl Skype. Používáš někdo Skype tady? Já jo. Ty vole. No, se podívej, no vidíš, no. Stará škola. Starší generace. Zhruba tak asi 10 lidí, jo. Než oni vymřou. Ne, tak oni se tam připojili. No. Pozdravili jste se? Ano. A co bylo dál? Ty jsi a pak jsem jim, já jsem přesvědčoval? Ne, vůbec. Já jsem měl připravený, a to je zase přivtat, jako, to jsou strašně obvěz věci, co vám řeknu, jo? Ale připravte se, já jsem měl na těch 30 minut vyzkoušené přesně, měl jsem svoji linku, kterou mi vyprávím, prostě, měl jsem na to, já nevím co, 20 minut, kde jsem řekl, hele, tohle je naše hra, my jsme tíhle ty lidi, tohle jsou naše, to jsou ty důležité věci, všimni si toho, a teď děkuju moc za tvůj čas, fakt, kdyby si měl nějaké otázky, kdykoliv napíš a tak dál, blabla, tady máš kód, nemusíš vůbec udělat žádný video, deal byl jenom, pojď si po mě se mnou pokecat, jestli chceš, tak to video udělej. A já myslím, že z těch 300 lidí určitě 90% něco pak z toho udělalo. A nejlepší na tom bylo, že protože to, co se mi tam vyplávil, znělo tak strašně přesvědčivě, jako sebevědomě a přesvědčující, nevím, jak se to říká, tak oni to pak jako ve skutečnosti strašně často opakovali. Přesně to, co jsem já jim říkal, tak pak oni říkali, hele, a to je zajímavé, je to imerzní, je to něco. A já jsem říkal, super. A takhle jsme, a v té době už jsme podávali teda alfu verzi, to, ale protože Kickstarter jsme pak posouvali náš homepage, long story, ale to nabralo, vlastně my jsme měli 4letou kampaň kvůli tomu, že jsme byli na tam Kickstarteru. Ale to vlastně díky tomu furt se o nás mluvilo. Furt, non-stop. My jsme, to taky joke, co občas říkám, protože teď máme hlavně to Euro 24, že jo, mistrovství Evropy, tak my jsme vyhrali cenu za, nebo v těch médiích strašně často, most anticipated game, a to jsme byli 14, 15, ne, 15, 16, 17, 18. 4x po sobě jsme byli most anticipated game, což je jak střelit 4 góly jednou penaltou, že jo. To bylo pěkné, ale trošku smutné, takže bylo fakt potřeba furt je nějak jako bavit ty lidi. No ale co jsem chtěl tady říct, tohle byla naše cesta, která nám strašně fungovala. Vytipovat si ty správné lidi, investovat ten čas do toho, ale už z toho slyšíte, jak jsem říkal na začátku, že ty lidi strašně často podceňují, jak strašně moc práce je komunita, marketing, PR-ko, tyhle ty věci, že je potřeba si na to strašně sednout, připravit se, mít sebevědomé vystoupení, bavit ty lidi, a to nemá každý, buď to máš, nebo to nemáš, prostě, jo? Takže je občas dobré si najít prostě někoho extra, který by s tím mohl pomoct a má právě tyhle ty skilly. Myslím. On tady padal ten Kickstarter a crowdfunding. Ono vlastně v poslední době, nebo už je to roky, že jo, je docela poměrně oblíbená možnost, tak si šánout na nějaký peníze, když nechceš jít do spáru vydavatele, který naopak tady byl předchozí přednášce slyšet, že to je to nejhorší, co může být. Ale jako ten crowdfunding taky není jednoduchá sranda. Jako, Warhorse na to vybralo kolik? 1,8 milionu dolarů, myslím.
to je jako... Možná liber, nebo tak nějak, ale jo, jo, hodně. To je, nebo dolary, jako, možná. To je prostě jako velký extrém. Já myslím, že v Librách to bylo něco málo přes milion. Mm-hmm. A ono to potom v tom převodu dá. No prostě byly to mraky peněz vlastně na českou scénu a vlastně i na tu globální. Ale dneska na tom, nejenom Kickstarteru, ale vlastně na všech jako crowdfundingových platformách bych chtěl uspět asi jako každý vývojář. Mm-hmm. Vidíme tam ty čísla, že jich je prostě každý rok víc a víc, který prostě do toho nějakým způsobem jdou. Ale uspět není úplně taková sranda. Tak možná, co ty bys viděl v tom, co je tady v té oblasti klíčový pro ten úspěch v rámci toho crowdfundingu? Protože tady jsi mluvil o přesvědčování, že jo, o vypisování nějakých youtuberů, streamerů a tak dále, ale crowdfunding je úplně něčem jiným. My jsme ve skutečnosti, nebo vždycky, když vydávám nějakou velkou věc, announcement nebo něco takového, tak jak jsme měli announcement té dvojky, tak nejvíc se mi osvědčilo za těch 10 let připravit ty novináře na to. A to znamená, že třeba teď, jak byl ten announcement, tak týden před tím announcementem jsme obvolali prostě všechny novináři na světě, přeháním, ale měli jsme jich tam strašně moc, 500 novinářů, 600 nebo tak nějak. Ukazoval jsem jim všechno, tohle budeme za týden ve čtvrtek v 8 hodin ukázat, tady máš všechny asety, embargo je, prosím neříkej to, bla, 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 bla. Takže ten moment, co se spustil ten announcement, tak dropli všechny články, které byly těch 600 článků v podstatě, jo, přes celý svět, co jsme předpřipravili. To znamenalo, že od doby announcementu plus celý další den, ten čtvrtek večer a celý pátek, jsme tak trošku ovnovali ten herní svět. A to zvládnete i když jste menší studio, nebo když nemáte zaryte, ale stojí to peníze. To tak prostě je, tak je život. A v Kickstarterově době jsme si zaprvé jsme si měli nějaký market research a takové věci, jestli to vůbec to, co se snažíme dělat, jestli si to jenom fakt nemyslíme my, že to je dobré, nebo jestli ty lidi to vážně chtějí. Ten market research řekl, jo, ty lidi by to zajímalo, ale my jsme si platili PR-ovou, to bylo před mojí dobou, ještě tam jako PR-ista takový jako asi nebyl možná, já nevím, ale oni si zaplatili PR-ovou agenturu v Německu a v Americe. A ta PR-ová agentura měla za úkol to, co já jsem teď dělal pro ten announcement, měla za úkol obepsat všechny ty novináře a přinutit je k tomu, aby se aspoň k tomu věnovali. Protože poslat ty věci do nějakého inboxu, nějaký infomail, hele, dobrý den, pane IGN, nechcete se na to podívat, to myslím, že šance, že to uspěje, strašně malička. Jako jde to, ale je to těžké. Takže my jsme si vzali tu agenturu, ta přesně připravila všechny ty lidi na to, že to bude ten Kickstarter. Kickstarter se rozjel a vlastně do dvou dnů, nebo tak, jsme měli to všechno nafundované, co myslím, že 300 000 liber byla ta hranice, to bylo za dva dny, nebo za jeden den, nebo něco takového. A vlastně ta první vlna to všechno zaplatila a na konci je ta poslední vlna. A ten crowdfunding tak funguje. První klíčové to jsou první, nevím, plácno, tři dny a poslední tři dny a všechno mezi je tak trošku bonus. I když je to 30 dní stará akce, ten crowdfunding, že jde 30 dní. No a takhle jsme to dělali. No a když byla potřeba, a zase tak, jak jsem obepsal ty lidi, tak vlastně funguje i to, otevřít se ten Twitter a zkusit prostě tam najít, nebo jakýkoliv jiný social media, Instagram nebo TikTok, nebo co frčí mezi váma, s váma, mezi mladými právě, tak najít se ty správné lidi a zkusit se jako toho Honzu přímo mu napsat. Dobrý den, pane Honzo, tady vlastně máme novou hru. On buď řekne vůbec v žádném případě, ale když si najdete tu správnou osobu, protože ta osoba hraje také typy hry, tak možná se přece jen na to koukne. A zkuste nekopírovat furt jiné projekty. To je asi to tak nejtěžší prostě. A asi určitě mi tady novináři potvrdí, že zkuste jít, hele, když zrovna frčí nějaký PUBG nebo něco, tak neudělat státou PUBG verzi, nebo když vrčí nějaké puzzle hry, tak neudělat desátou mutaci těch puzzle her. A posledná věc je nesadit na to, že něco bylo in před 20 letma a ty lidi, to jsou ty naši fanoušci a to je ta komunita a pro ty děláme tu hru. Oni ty lidi teď mají hypotéky a rodiny a rottweilery a tak dále, ty vůbec žádné hry už nikdy nebudou hrát prostě, jo. Takže fakt je potřeba být inovativní, najít si tu svou, i klidně to může být jako nějaká,
šílenost ta hra. No, to nejde, jo, ale je potřeba si najít tu svoji níž, to svoje místečko na tom trhu prostě a pak oslovit ty správné lidi. Ono to zní strašně obvěz a easy, když to řeknu. Já vím, že to je strašně těžké, jo, ale nikoho nenasere asi víc než vás hrát tu desátou mutaci něčeho furt dokola, no. Asi. A když to nevyjde, tak to zkusit znova s něčím jiným. Asi tak, no. Poslední věc. Kdy si to teda zahrajeme? Již brzy. Ne. Hele, my jsme měli... To se nic nezměnilo, to bylo už v traileru. Ne, kdy, sorry, tam byl vlastně rok 2024, no. No, wishlist now, ještě more. My jsme u toho Kingdom Come 1 jsme vlastně oznámili 2014, protože Kickstarter, že jo? A mysleli jsme, že to vyjde 2015, pak jsme si mysleli, že to vyjde 2016, pak 2017 a vyšlo to 2018. A kdyby jsme nemuseli, by to vyšlo i 2019, jsem si určitě jistý. Nicméně už jsme museli, takže už nešlo to posunout dál. Nicméně ty 4 let kampaně je fakt zlo, protože musíte furt jako vymýšlet nové věci a musíte být furt relevantní a musíte furt mít nějaký důvod, proč ten GameStar nebo Prima Games nebo kdokoliv prostě, proč o vás mají psát podstáte. Takže fakt tam musí být nějaký důvod, proč to. Takže tentokrát jsme si řekli, že budeme oznamovat, až ta hra bude v lepšejším stavu, než byla při oznámování jedničky samozřejmě. Až už budeme schopni dělat nějaké trailery, i když každý trailer strašně bolí, protože samozřejmě nic není v pohodě a všechno je v katastrofálním stavu i teď. Ale jsme schopni slepit nějaké trailery, což je důležité. A chtěli jsme být jako jistější, že ta kampaň nebude zase 4 leta. Takže můžu slíbit, že to nebude 4 leta kampaň. Dobře, takže letos. No to je plán, ano, letos. Co jsme řekli přece. Jo, ale teď to platí. Budu ti věřit. PR-istovi. Jo, můžeš, těle. Všechno tam bude. A hlavně to bude lepší, větší a wishlist now. Už jsme slyšeli několikrát. Tobě asi moc díky za to, že jsi přišel sem na Bonfire Prague, vyprávěl si o tom, jak jsi se dostal do České republiky, ale hlavně o tom, jaký to je dělat vlastně v herním vývoji z hlediska té komunikace a PR-u. Moc díky. Já jsem se strašně bál, že tady přijdu a že vás budu strašně nudit, ale furt tady sedíte. Možná znuzení, ale furt tu sedíte, takže to je asi dobré. Možná zavřeli dveře. Protože teď wishlist now budu kontrolovat všechny mobily, takže Steam aplikace otevřít prosím při odchodu. A moc děkuji za pozvání, doufám, že možná jsem někoho teda inspiroval k něčemu a kdyby ne, tak taky škoda, ale budu tady celý večer. Ano, celý večer bude na baru kontrolovat ty wishlisty, tak se tam zastavte. On nevypadá zle, jo, ale možná když mu něco koupíte, tak se nechá trošku obněkčit. Ale a PR nikdy nelže, jen trošku přibarvuje.